zase, jestli přímo teďka na Kamilův příspěvek je nějaká otázka nebo reakce, ať už z publika, anebo z panelu, já nevím, jestli Mikuláš nechce tu svoji tezi o tom, je to taky trošku, nebo jestli by se ti nechtěl rozpustit tu tezi o tom, o těch veřejně podporovaných kinematografických dílech, které by teda mohly nárokovat, my jako veřejnost jsme mohli nárokovat stejný právo na ně, jako bychom si přáli nárokovat například na výsledky výzkumu, jak se iniciativa Open Access snaží v případě akademických vědeckých prací. Tady ten mechanismus totiž, co je placeno z veřejných peněz, nechť je veřejné, tak jestli bys tady potřeba mohl rozvíjet. No, já jsem toho názoru, že by se ty společnosti měly prostě rozhodnout. Já jsem tenhle radikální, ale ani vlastně, nebo rozdělil bych to určitě na ten komerční a nekomerční copyright. A myslím si, že primární by mělo být, aby teda film, kde stát zaplatil 50%, nevedl k tomu, že jsou ty jednotlivé sdíleči zavírané. Za prvý to ještě přináší státu extra náklady a za druhý to má teda ty ještě negativní dopady na internet. Jako pirátskou stranu by primárně, vlastně nám by to bylo jedno, jako jaký je obchodní model v kulturním odvětví, nebo ne úplně jedno, ale nebylo by to pro nás klíčový téma, kdyby ty dopady do fungování internetu prostě nebyly tak razantní, jak jsou. A myslím si, že prostě když stát na něco platí, tak by se měl teda pohlídat to, jako k čemu ty peníze, které do toho vkládá vedou. A dotovat prostě průmysl, který současně svým chováním prostě ohrožuje infrastrukturu, která je podle mě mnohem důležitější než ten průmysl samotný. A vlastně si za tohle nic neříct zpátky, mně přijde dost nešťastný. A ono mimochodem, kdyby se to zavedlo aspoň na to, co je 100% dotovaný, tak už to by bylo docela velký problém. A tam byste člověk prostě vymyslet a ustanovit model, kdy opravdu jako budou filmy, které budou čistě dotované. To je jednoduchý, ale to vyžaduje prostě vlít finance do ministerstva kultury, který je nejpodfinancovanější ze všech, je už se právě před pár miliardů. Takže jako to narazí prostě na obecnou nekulturnost téhle země. Jo. A celé další země jsou prostě země, které to umějí, nebo ty filmy jsou skutečně financované z největší části státně, nebo prostě vznikají v mezinárodních koprodukcích a tam skutečně jako není potom žádný problém, ale dokonce ti tvůrci s tím sami nemají vůbec žádný problém, že ty filmy někde koloví, oni jsou rádi, jako tam o nic nejde. Česko je ve zvláštní fázi, kdy část toho platí fond, část platí Česká televize, která chce obchodovat, a bere to jako svůj artikl a pak do toho doplatí někdo něco málo, nějaký jako producent, co má své vlastní peníze a vadí mu to potom. A když je podstatný, že naprostá většina českých filmů se jakoby nikdy nezaplatí totálně. Jo. To je jako tam jsou rádi ti lidé, ti poslední, kteří dloží poslední pár milionů, že se jim aspoň něco vrátí. Jo, ale většinou to bere, že se to jako odepisuje jako ztrátu, že to je odpis daní. Tam vlastně se na tom ani nevydělává. Že aby český film vydělal, který řekněme, průměrný film stojí 35 milionů, tak teďka, já se nechám nepotřebovat, čísla hodně hýbaly, ale mám pocit, že to musí přijít minimálně 200 tisíc nebo 250 tisíc lidí, což je číslo, na kterých se většina filmů vůbec nikdy nedostane. Na většinu filmů dneska chodí pár desítek tisíc lidí, 100 tisíc lidí, protože výjimka, jsou zase filmy, na kterých je 4,5 milion, ale milionový film je pár za desetiletí, půl milionový film je jednou za rok, za dva. A 200 tisícový filmy jsou taky výjimka, čili když jdete z filmů a 90% za to nikdy nedostane, tak vlastně jako ten, jako je to perverzní, to naprosto perverzní, jako v tom ohledu, že jako vlastně na tom jako nikdo nevydělává, kromě, kteří dostali svůj honorář. Jediný procent díří o tom, že vlastně peníze to berou, že to je daňový odpis téměř v podstatě. A zbytek si syslí prostě Česká televize, která to bude jako svůj artikl a do fondu se musí něco vrátit, protože jako zase by musel nějak fungovat, že jako a v tom fondu je málo peněz. Jo.
Já bych možná zase celý ten blok nevěnoval financování upadajícího a perverzního průmyslu. Je to perverzní, já ten systém. No, jenom tam jsem viděl otázku, jestli pořád platí otázka. Jestli teda ty hollywoodský blockbustery, jestli vlastně je něco, co my jako společnost máme dotovat, financovat a dávat tomu nějaký státní privilegie. A teda teďka k těm otázkám. Ono se směšuje v této věci strašně moc aspektů, které nejsou nutně zaviněné právní situací. Část těch, řekněme, problémů, dá se to brát pozitivně jako třeba v tom hudebním průmyslu, je čistě technologická. Prostě jenom v tom, že se nějak změnila technologie, tak některé odvětví přestaly být atraktivní a prostě zanikají čistě z technologických důvodů. Dneska prostě je naprosto okrajový, že by hrály kapely v hospodách, jako za první republiky bylo úplně běžný, že třeba objem té živý tvorby bylo, co bylo nahrazené prostě reprodukovanou hudbu. A spousta věcí má teda čistě technologický dopad, že dneska prostě lidi méně koukají na televizi, nebo méně chodí do kina, protože mají jiný způsoby zábavy,
A není to daný nějakou legislativní situací, ale je to daný společenskou situací. A podle mě není úkolem státu za každou cenu udržet nějaký průmysl finančně v černých číslech. To prostě u žádného jiného průmyslu to nedělá. A je prostě velká otázka té míry. A druhá věc, co si myslím, že je zcela zásadní, je podívat se na to trochu s nadhledem. My dneska máme tedy nějaký systém, který nějak lepí prostě ty financování filmů, financování kultury a prostě v tom paradigmu matu my jsme, my v tom paradigmu tu přemýšlíme, ale podle mě, dokud budou lidi, kteří mají zájem o ty filmy a jsou ochotní na ně zaplatit, za ně zaplatit a na druhou stranu jsou lidi, kteří chtějí ty filmy točit a mají na to vybavení, tak ty filmy prostě vznikat budou. A já jsem v tomhle velký optimista, že ty obchodní modely vzniknou prostě z té poptávky. Prostě proto, že teda podle mě ty katastrofické scénáře, co filmový průmysl neustále opakuje, neustále říká, o kolik přišel strašně moc peněz, tak jsou jenom katastrofické scénáře, které prostě nemají oporu v té realitě. Furt se chodí do toho kina, furt se prostě každý rok točí ty filmy. A podle mě obecně, a navíc lidi celkem, jako třeba v Evropě, furt za kulturu utrácí víc a víc peněz. Ale je tam ještě ten aspekt, že čím dál víc tvůrců, tak strašně přibylo tvůrců, že když se stejný balík rozdělí mezi tyhle autory, který přibyli, a zlevnila se i ta tvorba, tak je méně tvůrců, který z toho můžou být živý komerčně. Že demokratizace tvorby přinesla tak obrovský nárůst nabídky, že když lidi utratí stejně peněz, tak se to prostě rozdělí mezi ní lidí. Podle mě to je mnohem víc takhle technologický než pravda. Já bych se vlastně nerad bavil jenom o penězích a jenom o tom financování, protože ty ideje toho sdíleného statku nebo sdílených statků obecně mají i jiný základ, jak jsme tady vlastně dopoledne slyšeli, než ten primárně směrný. K tomu se na ličku vrátím tam vzadu u Terezyho komentářů. Že ten obecní sdílený statek v tom systému, který my dneska existujeme, právě kolabuje, když se ptáme jako po tom, jak ty lidi, kteří tyhle statky vytvářejí, jak mají přijít. A je s tím to jako byla to hodně zajímavá jako panel a diskuze, ale co jsem se z toho jakoby já odnesla, je teda, že vlastně to je ten totiž klíčový problém, že vlastně jakoby obecně sdílení statky něco takového v kultuře jaksi existuje, ale vlastně jakoby nemáme modely, nebo respektive problém je, že nemáme modely, jak to podporovat prostě. Že stát, jakoby, jak už tady zaznělo, třeba případně filmu, že jaksi to prostě nefunguje, teda v hudbě jsem pochopila, že může fungovat nějaký jako crowdfunding nebo nějaký jakoby alternativní způsoby jako financování, ale taky teda sedím úplně, nechci jistá, jsem se kádal, že jsem zrovna napsal jeden článek, kde to jako trochu zpochybňoval. A jako umění to jako umění funguje v podstatě tak, že dneska veřejné galerie dělají výstavy, za které vlastně ty umělci nejsou vůbec zaplacení a často tu produkci těch výstav vypijou sami. Takže to si myslím, že je ten, nebo to jsem pochopila, že to z toho jsem si vzala, že je problém, a pak se mi líbilo jakoby ta pyramidální struktura, to, co teď zaznělo, že vlastně jakoby čím dál jakoby ta nabídka těch umělců je čím dál tím víc, ale všichni jako vlastně čím dál tím víc lidí touží jako po nějaký kreativní seberealizaci, ale vlastně ten
jako ta, jak by ta společnost to neumí s tím nějak zacházet, nebo ten systém není jak to vůbec jako způsobem. A pak jsem chtěla jenom reagovat na to, co tady zaznělo naposledy na té nabídka poptávka, že budou vždycky vznikat jako filmy, když tady bude nějaký zájem, že budou vždycky vznikat filmy, to třeba v případě umění tohle, kdyby jsme přemýšleli, jako, že teda budeme mít, že o umění bude vždycky jakoby zájem, nebo třeba současné umění, tak to vůbec jakoby nefunguje, prostě funguje v mnohem větším časovém horizontu, že třeba za 100 let jako někdo na jednu živstou přišli 3 lidi, tak bude jako hrozně jako klíčová jako osobnost a že takhle to, že tohle jsem model podle mě vůbec nefunguje. Já bych možná, jestli Martina nechci dodat, nebo dodat trošku okomentovat, jestli jsou teda případy toho současného, že jakoby známe už jsou popsané procesy komodifikace metaartu z 90. let, nějak taky vlastně jakoby se vymýšlí obchodní modely, jak to nejenom materializovat, to znamená třeba vystavit fakticky, ale i jak to obchodovat, a to nechci říkat, že asi jakoby ten reálný trh s uměním je dost možná stejně úpadkový a perverzní jako ten kinematografický, možná, takže ten, jako to taky není určitě jako jediná cesta toho, jak tady na tu otázku odpovědět, ale v případě toho internetových umění, kdybyste to mohla. No, já si myslím, že přesně tak, jak hovorila Tereza, že tu vlastně v umění se netočí taky vlastně financie, jako vo filme, alebo možno v hudbe, že respektive netočí se tam peníze skoro žádné, a hlavně, co se týká internetového umění, to jsou prostě volnočasové aktivity, čiže jako nějakých specializovaných umělců alebo běžných uživatelů. No ale právě proto oni se snaží na podkupování těchto strategií jako finančních, že čisto jsou to jeba nějaké jako subverzné záležitosti typu dražba tweetu, dražba facebookového profilu a tak, s tím, že to má služit jako nějaká inherentná kritika daného systému. Alebo můžem vzpomenout ještě malca teoretika Breda Tromela, který právě s tím už, jako on sám se pohybuje právě v té internetovej komunitě, ale vytvára reálné objekty a teraz jeho nějaký recentný projekt byl projekt pakovaných predmetov, do kterých zakomponoval nějaké meny, jako peňažné meny, které by mali, které sa tím, že jako fungují finančné toky, tak časom se můžu zhodnocovat. Čiže tam stává jako do kontrastu prostě hodnotu umeleckého díla, kterou může koupit člověk za 30 dolarů a potom nějaká ta samotná finančná hodnota, která v nich je, může dosahovat 30 000 dolarů. Takže... Že asi se shodneme, že v případě toho umění ten trh taky není odpovědí na stimulaci kreativity a další věci. Takže není jediná, asi se odpovědí na tu otázku. Já mám jenom potřebu takový drobný korekce, co se týče toho open accessu, to je opravdu téma, který si zaslouží, zvlášť v případě, že jsme tady slyšeli hodně příspěvků z akademické sféry, ještě jednou potrhnout a zmínit, že to bohužel není pravidlo. To, co jste zmiňoval, se děje u konkrétních evropských grantových nebo dotačních programů vědeckých, ale jsme hodně, bohužel hodně daleko tomu, aby to byl ten standard, ten default, jak říkal Mikuláš, v tom případě veřejně financovaného výzkumu. A ten paradox je tam podobný jako v případě těch jiných statků, které jsou teďka třeba produkované virtuálně, a to je, že ty věci nejsou přístupné až na to, že jsou přístupné v těch knihovnách například. Takže my fyzicky máme možnost profitovat ve smyslu vzdělávat se, číst, studovat, komentovat, citovat výsledky toho výzkumu veřejně placeného, pokud si zajdeme do veřejné knihovny, ale na internetu to nenajdeme, nebo to najdeme za tou takzvanou paywall, za tou placenou zdí. A to je ten velký problém, nebo velký téma uvnitř open access diskuzí a to jsou ty placený žurnály, uzavřený peer review žurnál, který samozřejmě z toho taky se financují sami, ale hlavně se z toho zřejmě financují ty velké databáze, jako Elsevier nebo JSTOR a tak dále. Takže je to téma, který si zaslouží pozornost naší, zvlášť třeba v případě, že jsme součástí akademického provozu, tak tady tu otázku si klást.
jestli na výsledky mojí práce nemá vlastně ten donátor, to znamená daňový poplatník, nebo veřejnost obecně přijde jako národ. A ta další věc, co se týká těch fondových filmů, nebo filmů podpořených fondem, tam je hezká věc, která vlastně vypovídá o tom dlouhém trvání. To je to, že existuje něco jako nabídková povinnost a všechny filmy, které jsou podpořeny Státním fondem kinematografie, musí bezúplatně předat ten producent jednu kopii, jednu rozmnožení, no dneska je to digitální kopie, předtím to byla normální 500 mm kopie do Národní filmový archivu a ten tím potom disponuje a zprostředkovává tomu přístup, takže určitě nějakým minimálním pokrytí tam vlastně realizovaný a je to podobný případ jako těch knihoven. Vlastně se to děje, tady ty věci se děje, knihovny měly, já nevím, jestli Karel třeba ví, jestli ještě fungují ty CDčkový výpůjčky v městské knihovně, ale bylo normálně běžný, že tam byla poměrně velká mediatéka, člověk se mohl poslechnout nebo i vypůjčit kompaktní disk a předtím to byly vinyly. A to byly obrovské sbírky vlastně. Akorát za dnešní technologické podmínek to vlastně už skoro není třeba, že potom není ta poptávka, ale ta praxe toho, že je knihovna, která zprostředkuje přístup k tomu, co si koupí samozřejmě, tak ta tady byla vlastně dlouhodobě i v té předdigitální době. Jestli nevíš náhodou, jestli no, se půjčil CDčko. No, ale že už to, jako myslím, že to pořád je během nabídce těch knihoven, ale už jako je to vlastně jako nestačilo to smysl, že jo. Navíc ta selekce byla nějakým způsobem ovlivněna i třeba tím, tou výběrovou matrici toho že ne dramaturgu, ale toho, těch lidí z té knihovny, kteří tam vybírali věci, které třeba znali zase z nějakých jako médií, které psali o hudbě a které byly pod vlivem jako financí třeba velkých firm, takže vlastně jakoby ta, co tam bylo dostupné, bylo hrozně omezené. Ale bude to určitě zajímavé. Já jenom poznámka, mě hrozně vadí, jak furt se všude prezentuje ten katastrofický scénář té současné situace. Já bych to hodnotil úplně obráceně. Jako, nikdy nevznikalo víc uměleckých děl a nikdy nebyly tak dobře dostupný. A tady furt všichni mluví o nějakém zásadním problému. Já prostě ten problém tam nevnímám. Jako jestli zkrachuje nějakých 5 hollywoodských studií, mě je to boost. Jo, jako rozhodně ani si nemyslím, že by to byl znak nějakého kulturního úpadku, jako že se nebude točit Gladiátor. Nevím, jestli to znamená, že naše společnost směřuje jako kulturně do pekel, nebo že hod výtvarníci teda to budou dělat jako hobby. Jako, to je prostě otázka, ale nevidím důvod, proč by měl stát prostě hrát nějakou rozhodující roli v tom, jestli se teda nějaký tyhle oblasti zachovají nebo nezachovají. Já se na to dívám jako z aspektu toho, jestli to umění vzniká, jestli je tu nějaká diverzita a jestli to má nějaký negativní dopady na lidi. A když teda to umění objektivně vzniká, umělci tvořej, lidi mají možnost se na tom podílet, nejsem proti tomu prostě zadotovat třeba nějaký žánry nebo něco podpořit, ale prostě nevnímám vůbec ten nějaký katastrofický scénář, nějaký odhodování úpadek vůbec. Spousta reakcí, 1, 2, 3, jestli to nerozumíte. Tak já teda nějaké informace mám, že jezdím do sekretariátu světové organizace duševního vlastnictví a tam občas slýcháme příběhy těch režisérů z Jižní Ameriky, kteří prostě začínají svůj tvůrčí dráhu. A samozřejmě ta digitalizace jim jako nepomáhá. Jo? Jako Gladiátor nebude ohrožený. Jo? Ten se vrátí, tam prostě to nasypou prostě do toho reklamu. A rozhodně to takovým způsobem, že se jim to vrátí, tam jedou úplně v jiných dimenzích, tam si to testují na tom, jestli ten film, to je taková obrovská investice, že ten film, prostě oni si uvěří, jestli se jim vrátí nebo ne, že kdyby se jim nevrátil, tak toto studio ohrozí. Jo. Ale prostě začínající režisér, který točí první nebo a chce natočit druhý film,
a tak prostě pro něho je docela významný a trvá mu mnohem déle, než se dostane do těch sítí jako kinematografických, než se přes ty festivaly prokouše do nějakého povědomí. A to trvá poměrně dlouho, on nemá hrozný razantní nástup na ten trh. A vlastně už v tu chvíli to, už si to i ta umělecká komunita může vygooglit a může si to jako skouknout někde zadarmo. Takže vlastně on přijde do nějaký kritický množství těch příjmů, který by mu umožnili, aby mu to studio, nebo aby on sám se svým studiem si natočil ten druhý film, aby si vydělal jako na ten druhý film. To ovlivní to, jestli zůstane v té branži a bude pokračovat, nebo ne. A nebo kdy natočí ten film, jestli ho natočí za 2 roky, a nebo až za 5, za 6 let. Takže já bych tu jenom nejsi úplně opouštěl, ale to je problém od počátku, takže máme rádi filmy a máme rádi kinematografii, vlastně nám zvlášť nezáleží na kinematografickém průmyslu, ale chápeme, že to je zároveň průmysl a třeba i umění a všechny diskuze, co se týče dotačních politik a distribuce a třeba nákladů, nejenom na tu potom distribuce, ale jako vznik toho díla, který zase klesají s tou digitalizací, jakože můžete opravdu reálně natočit i poměrně obchodovatelný film za řádově nižší sumy a tak dále. Tak to všechno vlastně nás odvádí pořád od těch. Je to hrozně snadný sklouznout do toho problému pirátství, ale kdybychom se mohli ještě snažit vždycky se vrátit k tomu, k té otázce toho sdílení, na rozdíl od toho pirátství, je to perspektivy sdílení, tak budu mít osobně velkou radost, že nám ještě pomůže další dotaz. Ať už o filmu nebo muzice, nebo částečně tam to bylo nejmíň, teda o výtvarném umění pořád mluvíte jako o zboží a teda z toho nemám moc dobrý pocit. Takže když až tak to z naší vlády nekomodifikovatelný příklad umění jehož reprezentativní dnešního světa. Tak já obdobně jsem vám představit někomu, abych bych chtěl namluvit. Já si k tomu umění, jako bych jenom dodala, že tak umění je takový paradox, že na jedné straně všechno jako modifikovatelné. A na druhou stranu vznikají díla, který si nikdo jako kupovat nechce, třeba protože jsou vznikají v reálném čase, nejsou hmatatelný. Prostě krátká dobře, můžete komunikovat všechno, ale všichni si kupují obrazy a nikdo si nekoupí perfum, nebo málo si koupí perfum. Certifikáty autenticity se dostala pořád. To podle mě právě tak, jak se vynalezl způsob, jak obchodovat 90. let, jak se bude obchodovat se konstruktuální umění, všechno se nakonec na tomy, ale nepřijde jako řešení toho problému, o kterém tady jako říct, že ten trh, že lze najít v případě výtvarného umění jenom dobrý mechanismy, jak vlastně prohledat tu performance a potom se řeší ta otázka těch subvencí. No, ale je to taky ze strany těch umělců, že ze strany spoustu umělců právě proto dělají performance, protože se špatně prodávají, jakože tam je i ten politický, nebo touha dělat něco nekomodifikovaného. No, já si myslím, že problém je mnohem víc v tom, že ten současný systém tu tvorbu znemožňuje. Jo, že za prvý skutečně v drtí většině témat, o kterých se tady bavíme, je to prostě jenom biznis. Prostě Hollywood je biznis, velký hudební studia jsou prostě biznis a mají to jako zboží. Takže oni vlastně nastolili tenhle diskurs. A naopak se do střetu s tímhle konceptem se dostává to, když člověk chce teda s tou svojí kapelou prostě hrát písničku od Beatles na koncertě, kde on musí platit peníze za to, aby se ten koncert vůbec uskutečnil. To se týká vlastně mnohem víc koncertů, než to, že na koncertech nikdo nevydělá. Prostě parta hraje v kapele prostě jako, aby se bavila a prostě říkáme, že chci dělat koncert a ještě oni jsou potahovaní za to, že vůbec tu kulturu provozujou. Podobně já vidím právě problém, základní problém duševního vlastnictví v tom, že se snaží věci, které podle mě přirozeně komodifikovaný být nemají,
To znamená například melodie, které celým generacím byly vtloukané veřejnoprávníma médiama do hlavy jako kultura. A takovýhle věci jsou dneska komodifikované jako duševní vlastnictví nějaký Emmy nebo někoho takového. A kdokoliv, kdo chce tohle, v čem vyrost, použít ke své vlastní tvorbě, je zločinec, nebo musí začít platit. A tohle já vidím jako hlavní problém. Tak já jsem tady znal spoustu lidí, kteří, nevím, jestli tady pojďme tu otázku správně, kteří točí hudbu ve svých domácích studiích nebo doma na počítači a pak ji následně dávají zadarmo na internet a nemají s tím žádný problém, ani to třeba neberou jako nějaký prvotní krok, který má pomoci se prosadit to v novém průmyslu. To už dneska myslím ani vlastně nefunguje a nějaký jako okrajových případech, jak to bylo třeba dřív, ale tyhle lidi prostě existují jenom na internetu, necítí jako potřebu tu svoji hru prodávat nebo s tím nakládat komerčně a pokud jsou třeba pozvali nějaký festival, tak potom řeší, jestli se nechá zaplatit za tu účast nebo ne, nebo případně jenom třeba cestovní výklady a výlohy. A ještě mi vlastně napadá, když těch minutí, kdy to jsme dostali, tak ten případ toho Shadow Alba, hudebníci, kteří vytvářeli ty mashupy nebo pirátské remixy, které vlastně existovaly jakoby vně toho systému copyrightu a schválně vlastně podrývali nebo nějak jako vlastně podrývali byla vlastně tak samotná jako kreativní postoj, to gesto toho uděláme, spojíme dohromady Beatles a Jay-Zho a dáme to na internet, aniž by jako zatím viděli nějakou to, že by to někde prodali nebo neprodali samozřejmě. A potom teda samozřejmě to, co říkal Mikuláš, že na ně vlastně dopadla ta ruka toho systému, že to jedno musí stáhnout, případně byli za to popotahování průmyslem, protože vlastně on jako nebyl schopen si představit, že by ta hudba mohla existovat, aniž by ji za ní někdo chtěl platit, nebo mohla by být vině toho celého systému. Otázka je si představit filmy jako nekomodifikovatelné umění. Tak se ten problém není, ale jsou prostě strašně nízkonákladoví a mají obrovsky, nebo ne, obrovsky, se mají malé jako diváků. No. Tam koukám se jako ta velká část, se představuje jako film, to se představuje jako kino, že bys to v kině, tak to prostě zmizí, no. Pokud tam se jedná o pár procent v podstatě, jako nějaký, ta infrastruktura na sobě závislá, ty velké věci pod kterou ty malý. Nejde prostě jenom o film, ale jde i o kina. Takže potom opravdu to kino tvoří zábrat proslulosti, že pak je těžký, jak tady bylo úplně prostě, aby hlavně vlastně režisér se dostal do nějaké povědomí, protože prostě nemá cesto, nebo jaký nemá ten kanál a internet, jako je vágní, nic není prostě. Musíte mít jasný kanál, kdy se dostanete nějaké povědomí. Tak to není vůbec podpor k nekomerčnímu umění, ale je to natolik propojený, že představit si tu situaci novou je velmi těžký. Já se říkám, fakt jediný, kde to funguje, je nějaký crowdfunding, kde toho je málo zatím a opravdu jediný systém, kde funguje, jsou kabelové televize. A ty kabelové televize taky mají jako cílovku a pavukou jako hru o trůny a temný případ. Řekněte si, temný případ je příklad díla, který už jako přesahuje nějaký běžný žádný omezení. Jo, ale prostě pokud zrušíte Gladiátora, zrušili jste Quentina Tarantina a takové nomy. Jo, jako takhle to je. Jo, v zásadě, jako oni se budou mít složitější jako přístup. Jde o tohle, jako představit si to není těžký, prostě žádný Godard se jako ve své věle ve Švýcarsku může doma sestříhat film a protože to žádný Godard je tady od 60. let, tak se k jeho filmu lidi dostanou, ale jako nový jméno, těžko. Ten problém, o ničem s ním se nebavíme. Stylu těch různých kapel, který to dělají pro radost, tak filmaře, který objíždějí ve světce. Jo, ale jako by nám zatím
jako byly velký distribuční společnosti a jo, ten, jako to od počátku bylo potřeba by nějakou továrničku, která to umí dělat jako opakovaně, prostě jako Linear si založil prostě studio, jako to je, jako my říkám, že to nejde, ale to je, samozřejmě, že to je cesta, jako je půjdení geografu znovu, no, neříkám, že to nejde, ale ta, to, jak to vypadá dnes, se absolutně zruší a lidi, kteří vlastně jsou zvyklí něco stahovat, tak jenom opravdu nebudou mít co, nebo budou mít teda nějaký archiv, jo, jakože když jsou archivy, takže dostáváme zaručení klasiky 40. 50. 60. let a tak dále, ale jako, jakože by nově měli co stahovat, nebo mít co, takže se vám patří zem vznikne, prostě ne, opravdu ne, ten rozdíl mezi tím, když děláte hudbu za velký album za pár set tisíc a film za pár milionů někde, tak jinde, že už to nikdy nepřekročíte tu hranici. To, že uděláte amatérský film, objíždíte to, jako jasně, tady jsou prostě fan filmy, jo, kde prostě se jako sejde pár lidí a točí si to a pak se to promítají v hospodách, konec konce, ale i v české kinografii vlastně jste případ tohohle, jmenuje a bude ho už podle Jana Pelce, vlastně film promítaný, byl promítaný v hospodách, primárně, nebo měl být promítaný, tak fungovalo, jo. Ale je to jeden případ. Já vůbec jako proti tomu typu, ne, to není, rozumíte, jako to není obhajoba průmyslu, aby vznikalo více gladiátorů. To vůbec nejde, ale říkám, jako, jakmile to je jednou padne, tak se nikdy tomu nerozjede a pak prostě i zavedený relativně značky, jako řeknu Tarantino nebo Jarmusch, budou mít prostě problém, Kolenové. Jako najednou budou mít větší komplikace. Otázka, co je jako by to, jestli se to pak zůstane už potom jenom u autorů toho typu, jako je Godard nebo Jonas Mekas, který prostě střídá své osobní deníky experimentálně. Tohoto Jonas Mekas bude existovat vždycky, ale nebo lidé tohoto typu. Ale jestli chcete potom něco už jako rozjet, nevím, seriál typu Girls, což je prostě jakoby taková jako hodně jako odvázaná nezávislá věc, tak jako bez zázemí toho televizního kanálu to se neudělá. Jako pak otázka, jako jaký velký skupině chcete promovat v podstatě. No. To je celý o tom, jako co se týče šíření mí na internetu, jako kromě toho netartu, tam je to v pohodě, jako to je jasný, že náklady jsou jako nízký a vlastně který to baví a jako celý já umění GIFu, jo, prostě jako hrát se s GIFama, střídat jako dělat různý mashupy, video a pouštět to ven a sdílet to přes sociální sítě, to je jako bezproblémový. Já samozřejmě jako na tomhle jako hodně, s tím vidím hodně jako prasu, nebo na to spolíhají i ty velký studia, když pouštějí trailery, že vlastně nevadí, že si někdo hraje, jako vlastně mají radost, jako když někdo používá trailery a kombinuje, nebo že vlastně někdo vezme, já nevím, kariéru nějakého herce, udělá se z toho vlastní sestřih a pustí to ven na internet. To nikomu nevadí samozřejmě, ale to prostě nepostihuje, nebo není ten zvláštní důvod pro to. Ale jako jakmile se bavíme o jako opravdu dvouhodinových příbězích, a ne experimentálních dvouhodinových filmech, nebo ničem takovým. Jo, máte v Česku případ, já nevím, Petra Marka, který byl schopen natáčet relativně dlouho filmy sám, jako úplně za sebe, s minimálním rozpočtem, vlastně ani nechtěl, jako říkal, že se jakoby stydí na své filmy práci dotace a že to bude jako legraci, ale v podstatě jako je to jeden člověk. No. A pak, když šel do distribuce, tak potřeboval grant na distribuci. Jestli ještě pořád platí otázka. Toho jako po nás potopa a podporovat některé žánry a tak, že to už je potom jako nahrávání tomu establishmentu, jako když Slavek Jandák řekne, že lidi poznali už, co je ten kumšt a Big Beat podporovat nebudeme a tak, že to je jako prostě tenký let, no, bavit se o tom financování jenom. Já bych možná, nebo tady jsem něco, ale už nemůžu třeba nějak filmu, protože jsem uvěděl, že tam jako za 5 lidí a za 50 let se tady třeba bude povídat o počítačových hrách ze stejným způsobem. Jako nejde dělat velký hry, jako chcete velký hry, musíte za ně platit. To, jako by ten herní pomysl nahradí, tak to mohli třeba,
a tam jsou vidět ty stejné rozpory. Jsou nezávislí malé hry a jsou velký náročný drahý. Já jenom k tomu po nás potopa. To já jako principiálně úplně nevyznávám, spíš ve vztahu, aby jsme se koukli na ten kontext. Dneska prostě máme nějaký rozpočet na kulturu a o podstatné části toho, jak s ním naložíme, dneska rozhoduje stát. A měli bychom si uvědomit, že copyright sám o sobě je prostředek, kterým stát nějakým způsobem směřuje peníze, který by jinak šel někam jinam, do nějakých jiných oblastí. A já tvrdím, že to, jak je to dneska konstruovaný, to nahrává těm korporacím a škodí to těm autorům, právě těm úplně nejmenším, to znamená těm, co to chtějí dělat prostě zadarmo, protože je to baví. A pro mě je tato skupina vlastně nejdůležitější. A nevím, proč tato skupina by měla být šikanovaná. Pak je tam ta druhá skupina, těch drobných, co by rádi si tím nějak přivydělávali nebo ideálně na tom vydělávali, která podle mě ale netrpí z důvodu nějakého piráctví, ale z důvodu toho, že je jich strašně moc a je jich hodně dobrých a současně není dost publika na to, aby je uživilo. A jenom ty, kteří prorazejí, se dobře živí. A pak jsou tady nějaký prostě giganti, kteří teda ještě to mají rozvrstvení, že jsou různý třídy těch filmů, co se navzájem nějak dotujou a tak. Ale otázka, co my bychom si měli klást, podle mě, je, do které skupiny bychom měli směřovat peníze společnosti a jestli to nastavení pravidel, co je teďka, nebo který z těch skupin to nastavení pravidel, co je teďka, nejvíc vyhovuje a který nejvíc škodí. A podle mě nejvíc vyhovuje furt těm korporátům. A neodpustím si ten argentinský režisér, ten největší sci-fi. Ten na tom nikdy nebyl líp než dneska. Prostě to je úplně jako virtuální argument, že nějaký argentinský režisér se mohl stát prostě hollywoodskou celebritou. Nikdy na tom nebyl líp než dneska, protože dneska je tak levný natočit ten nízkonákladový film. Já se pak na to. No, omlouvám se. Samozřejmě účel primární všech jako korporací, které do té, dejme tomu, kultury něco investují, samozřejmě znět jakoby zisk, ale ten zisk není v podobě kulturního statku. Ten je zisk okamžitého zisku finančního. To se samozřejmě nerovná, nikdy se rovnat nemůže. Ta kultura, která je podle mě jako širší pojem, do kultury spadá třeba jazyk, nebo to, že tady vůbec se třeba takhle bavíme, tak to je taky jako kulturní věc a negeneruje to ten zisk korporátního typu, tak to je podle mě to, o co by stát měl usilovat. Jakoby, to je to, proč stát financuje kulturu, protože je to nějaká hodnota, která není úplně třeba vyčíslitelná. Tak to je podle mě, jakoby, že ten termín je daleko širší. A ještě možná k tomu autorství. Já myslím, že velmi na zamyšlenou, jestli ten pojem toho autora není přežitej z 19. století jako nějaký, jako, já nevím, autor genius, postavený jako jedinec, který je obklopený jako, nebo je v nějakém vzduchoprázdnu a generuje prostě umění. Jakože, samozřejmě, že každý autor z té kultury, která je společná, stejně tak jako jazyk, stejně tak jako prostředí, tak jako nasává a dělá to zdarma, to je to sdílení. Že jo? Žádný filmař si nevymyslí film, kouká se kolem sebe, kouká se na to, jak se na to koukají jiní lidi, jak čte různý autory, dívá se na díla. To je ta hlavní výměna a ta vlastně jako dělání vlastně produktů z toho a prodávání, to je absolutně jiný problém. Nebo to s tím uměleckým nemá co dělat. Tak jenom jsem se chtěl bavit o té kultuře, možná ještě úplně ze šířej. Jo, tak já bych se ráda vyjadřila k tomu genovi, právě jako v kontextu toho pozitivného umění se často skloňuje termín jako uncreative genius, jako nekreativní genius, že má být nějaký genem informovanosti, že iba to, akým způsobem je schopný zpracovat a zužitkovat dané informace.
Albo se často akože objavuje pojem jako progressive versioning, kde se už vlastně ztrácí toho ta stopa autorstva, že už je úplně pochovaná někde na spodku diseminovaného, informovaného prostoru, teda mediovaného skrze obrazka. Já ještě jenom to úplně jako natvrdové, myslím, že prostě ten filmář se narodí do dobu, kdy film existuje, tak nebyl by film, a to by ten film neexistoval. To je ta kultura, do které se rodí, jo. Takže on vezme spousta vývoje, 200 let technologií, který udělal 400 tisíc lidí před ním a prostě natočí s tím film, jak on se může považovat za autora, když navazuje na tu ohromnou kulturní dědictví celého lidstva. Určitě scénář na public domain knihu z 19. století prakticky. Už nám si jenom zeptám pánu na levé cestou, co by taky svýho druhu kulturních producentů, protože oba píšete o filmy, a vlastně jsem zmiňoval, že Kamil trošku potom zmiňoval, že dřív stahoval, teďka ne stahuje, protože na to nemá čas, například, nebo jako zem si zmiňoval vlastně, našel zem. A nejde mi zase jenom o to stahování, hrozně rád, kdyby to sdílení tam bylo. To znamená, jak píšete v situaci toho, že píšete elektronicky a píšete buď protištěný, nebo ale vlastně ne, jako nikdy to nejsou výhradně tištěný média, vždycky nějaký dozvuky vašich textů na tom internetu se objeví, ať už zamčený nebo odemčený, zároveň ty vaše texty mají ohlas na těch sociálních sítích, na kterých jste oba poměrně aktivní, takže to pro mě vytváří vlastně novou realitu i toho vašeho osobního autorství. Například právě tady byla diskuze předtím, nebo byla zmíněna ještě ten termín nemoci, tak jakoby potrhnout, byla zmíněna iniciativa z 80. let na iniciativa za mzdu, za domácí práci. Na tu se vlastně trošku odvolává současná nedávná, a dvojice to taky vyšlo, iniciativa za mzdy za Facebook, se to jmenuje. A mně se to potom, to je právě ta otázka toho, tam u toho Facebooku je samozřejmě problém, že sám člověk jako ta celá iluze toho user generated content obsahu, který nevytváří ten uživatel sám pro sebe pro radost, ale tak, jak vlastně Martina zmiňovala, tvoří sám, jako, co by spoluproducent je, jako, je i objektem toho obchodování, který by korporace dělá a tak dále. A ta otázka na vás, co by kulturní producenti se toho Facebooku podle mě týká v tom, jestli vy to, co na ten Facebook vlastně píšete, považujete za součást jakoby třeba extenzi té svojí kritické, publicistické činnosti, anebo ty věci se snažíte oddělovat, protože ten Facebook potom už je plný toho sdílení pro mě. Jo, to už je tam jako, jakkoliv hrozně problematický, ohromně problematický, vůbec bych to neměl říkat, ale přece jenom je to ten jakoby nějaký veřejnější prostor, než jsou ty tištěný média, ve kterých píšete, takže si člověk musí koupit nebo ukrást. No. Já jsem vlastně jakoby potomek takový ty revoluce blogerský z začátku tisíciletí, kdy mi vlastně internet dal šanci jako psát věci, které mě baví, na čiž se ukázalo, že to baví některé lidi číst a do té míry, že mě třeba pozvali do nějakých médií, kdy tam něco psal za reální peníze, což jsem vlastně od toho nikdy nečekal, co mi to může povést. A vlastně pořád se snažím, když vlastně dneska už na ten blog, ten blog už spoustu let nefunguje, nebo jenom tam maximálně čas na to zložení, tak to funguje jako takový zdroj toho, takový snažím se to vracet zpátky v tom smyslu, že dřív jsem zveřejňoval ty články, které byly v těch tištěných médiích s tím paywallem i na tom blogu, třeba z nějaký zpoždění dvou měsíce, aby jakoby to, co ty lidi byli zvyklí ode mě číst, mohli číst dál, tam internetu zdarma. A teď už se vlastně zlenosti to nedělám, jenom jednou za rok vždycky shromáždím ty své texty v PDF nebo v EPUBu pro čtečky, v nějakém jako výročním sborníku textu, který přiložil vlastně škoda, že jako prošuměli v těch médiích a pak už vlastně nikdy nejsou vlastně dostupný ani pro lidi, co by si případně chtěli přečíst zpětně, nebo ta problematika je zajímavá, je to neustále.
Já toto Facebook vlastně nefunguji vlastně jako komentátor, jenom snažím se vlastně z něho utíct, co je víc to dél, ale nedaří se mi to, se přiznám. Takže nevím, ty otázku asi úplně nesem schopný zodpovědět. No, vlastně to jsem nevěděl, to s tím publikováním těch vlastních textů, to sám osobně vlastně kvituju. A ty strategie, jak vybalancovat vlastně nějaký loajální vztah k zaměstnavateli nebo dílčímu, jako zrovna tomu kterému médiu a vydavateli a vlastně i vztah ke svému publiku a i prostě ta touha, to, co se děje, vlastně jedna z odpovědí na tu problematiku toho open accessu je, že ty lidi si to dělají sami, že ty instituce na to nejsou připravené, ty veřejní nebo výzkumné instituce třeba na to nejsou připravené, tak spousta vědců svoje věci z těch placených databází, placených archivů po nějakém čase si pověsí k sobě na web, protože to uznávají za vhodné. Tak vlastně tak to podle mě trošku pomstá. Já se snažím vždycky přemýšlet, možná to z někoho zvláštně, ale jako by byl vlastně stejný pozice jako ten muzikant, který vlastně je logický, pokud něco natočí a vlastně jako je taky pro něco lepší, když to slyším, co nevím, stydí, i zatím účelem, že třeba za to nastane peníze, nebo vlastně nemá smysl to po někom ty peníze chtít, protože to tak jako menšinová věc, že by to někdo za to zaplatil, tak je pro něco lepší, jako by ten text zveřejnit nebo ho napsat. Na druhou stranu zase do toho jako vstupuje ta jako by přirozená lenost toho, že třeba ty peníze od těch vydavatelů jsou pro mě jako motivace vůbec se do něčeho pustit, ale snažím se vždycky jako by nesklouznout do nějakých kompromisů a pro mě co ty muzikanti jako dneska nemají důvod jako přistupovat na nějaké podmínky velkých firm, aby prostě třeba udělali hit a ten se dostal do rády a tak já prostě nemám potřebu podpořovat nikomu, aby prostě se dostal do nějakého média. Takže takhle asi je to odpověď. No, má odpověď je, že jsem nebyl nikdy v blogu, ale vlastně jsem se za ním po filmu dostal přes diskuzní fórum internetu v 90. letech, kdy si mě postupně jako taky někdo všiml a vytáhl mě do oficiálních médií. Takže pro mě jako je psaní, i pokud je to takzvaný jako uzavřený text nějakého média, tak je to vlastně jako buď pokračování nějaké diskuze, nebo podnět nějaké diskuzi. No. Tím, že to, jako, že to prostě je uzlík síti, no. Úplně, jako opravdu jako moje myšlení je v tomhle tom jako naprosto jako hypertextový a chápu to jako nekonečnou sebe rozumám. Tam nemám, jako, opravdu ten přístup je takový. Já jako snažím se snažit, aby to, co je dáno, jako uzavřený, tištěný text, který má mít určitý počet znaků, aby měl pointu, ale prostě nechám snad tam jako určitý jako otevřený míska a jakoukoliv jako dobrou diskuzi vítám. No. Jako ne, že bych se v tom, já se tomhle nevyžívám, ale prostě to psaní, nevyžívám se v tom, že bych se snažil co nic provokovat nebo co nic diskutovat, no, ono to bere taky čas. Ale rozhodně je to tak, že velkou část textů, co píšu, jsou v podstatě jako nějaký metakritiky, no metarecenze, jo? Že prostě jsem si někde nakradl, jo? Prostě sledoval jsem, co o tom napsali jiní, jak se o tom lidi hádají na internetu, vytvářím si jako nějaký mapy různých reakcí, různých cílových publik, různých vrstev interpretací, který jdou proti sobě, nebo se na sebe naopak skládají a s tím pak pracuju. Jo. Takže já myslím, že to je celkově jako vidět z toho psaní, jak je to dělaný, i když jako psaní mě neuvádí právě přímo zdroje, protože je to publicistické psaní a jednak by to zdržovalo strašně a jednak jako někdy ty zdroje se i špatně uvádějí, protože prostě to cirkuluje v takový rychlosti, v takovým oběhu, že jako celé hledat autora vlastně ani nejde. Jo. To já budu žlávat někoho, kdo má divnou přezdívku na internetu, ale prostě zrovna napsal něco, co mi připadá jako natolik zajímavý, zvláštní, někde v opozici, nějak radikální nebo prostě přínosný, že ho použiju. Jo. Stejně prostě s tím způsobem. Pokud opravdu jako to není citování věty, tak ale to je to jenom jako ta fráze ty myšlenky, tak to jsem samozřejmě nedohledal a je to opravdu, je to remix, to je jako velký remix, to moje psaní. No. A tam to hodně stojí, tak
Takže samozřejmě promujeme za ním, to má velký účel. No. A ty texty, které jsou třeba na respektu zaučený s tím, jako kdyby někdo oslovil, že by chtěl přístup k tomuhle textu, musel by se za to koupit to předplatný. Mně to právě přijde jenom takový jakoby příklad toho modelu, a Vojta to vlastně má taky, že pokud to šíření neodporuje ta instituce, tak se to prostě šíří uživatelé sami. To je, jako, to je ten fakt, který jako lze neustále apelovat na nějaký morální, etický věci v pozadí, ale když je snaží si to šířit mezi sebou, než to vyžádat od té instituce, tak si to člověk šíří mezi sebou. To mluvím ještě o té praxi, teda zase konzumenta vašich produktů. Jo? Jakože čtenář, který jako prochází kolem internetu a občas narazí na zamčený dveře. Tak. No já jako na požádání lidé musím na svoje texty. Jako docela často to poměrně, co chci, že to je zamčený. A já teď tu politiku respektu placení poměrně velký sumy za jeden text nechápu, mě to přijde prostě absurdní taková ta částka. Takže no, to se souvisí jako za rozhodem mikropadem, že tady nejsme zvyklí na ty mikropady, to je stejný jako pro Česko je největší pirátství, že tady prostě nejde zavíst Netflix, jo, že Netflix se bojí se mít a tak dále. Jsou vždycky takový ty výmluvy vlastně velký korporací se bojí, takže to neudělají, ale o to víc pak vlastně šíří to chování, který nechtějí podporovat, takže to je jako úplně špatný postup od nich, jo, to stále pochybně. Takže jako, když mě jako někdo podělá text, tak já mu prostě pošlu. Myslím, že, jako, že, vlastně, že když to zamykání v dlouhodobě je chyba, že prostě chápu, že to má smysl u nějakého aktuálního čísla, že hodně nevěří na internet, to dá na rozum, ale prostě po roce to otevře třeba, jo, po půl roce, tam se otevírají texty jednotlivě, když mají pocit, že je něco aktuálního, tak jako znovu, já nevím, se ptali jsme o Ukrajině před půl roka, to otevřeme, ale jako není to jiný systém. Tam se tuto respektu, tam jsou články přímo na web, které jsou volné a vlastně se považuje ten web jako já to odkladiště. Nebere se to, že to je hlavní a tohle naopak jako svoje nejvolnější pole, protože pokud píšu do časopisu, tak se přepisuje dvakrát, třikrát, čtyřikrát, tak se vrátí na půl. Nemůžu to být jedna. A no, takže je to úplně, já mě nevyslám hyperlinky, jo, takže jako psaní na internet mě to vlastně zabere třetinovou dobu na psání dalšího zdrojovaného, líp prostě argumentovaného, zase dalšího, tak jsme náročnějšího, je to mnohem jako větší pole svobody, ale pro mýho zaměstnavatele to odkladiště textu, aby na tom webu něco bylo a jakýsi jako splnění mýho závazku, že tam něco má být, ale v podstatě. Pozorování se považuje ty hrozně náročně editovaný texty přímo v tom ty placený texty a ty, co jsou vtištěný. Což Karel zná, tak ví jak vypadá editorská práce v respektu, že to jako je jako nesmírná jako unifikace toho stylu a potřeby ustalit se tohle dokola, opakovat to prostě hlavně nic složitě nejmenovat. Prostě tady jsou tady. To máme novinářskou otázku, možná. Ano, prosím. Mám určitě učenské právě, chtěl bych se zeptat panelistů na to, vlastně rozdělal tady diskuze o těch veřejných statcích, že ty intenzivní statky, jako z toho spoudání toho bydlení, že by nebyly asi pro všechny, že mě přese, a potom to jsou ty nižší, o to zjistě vyšší, což je ta kultura, film a další, jsme si mohli uspokojovat. V podstatě jakoby buď to prostřednictvím nějakých veřejných institucí, případně když to nebude hudba za obživou pro ty umělce, když budou třeba nějaký základní příjem, bohužel Česká republika jako zvařila tu šanci z Evropské unie, protože nebudou podpisy. Takže potom to bude víceméně koníček, protože ten umělec, aspoň podle teorie umění, tvoří z toho přetlaku svých jaksi tvůrčích sil. Není to biznis, jak jsme slyšeli tady od kolegů, není to komodita, je to prostě svrchovaná tvůrčí aktivita nějaká. Takže jak byste viděli tu možnost, že by jsme mohli hovořit
tom přechodovém období, když dostaneme z toho držíme do toho komunitární systému, což je celkem jisté, že se k tomu dostaneme, protože jsme vyhnuli. Takže jakým způsobem byste mohli hovořit do toho, jak třeba Česká televize, jako naše, že právě sponzoruje ty filmy, vybírá ty filmy, informuje o těch filmech a podobně, protože to skutečně tady zazdělo, jsou naše peníze, ale rozhodují oligarchové. Takže jak byste viděli nějaký model, a dneska, když bychom měli spousta, jak byste viděli přes internet, nebo jakým způsobem bychom mohli demokraticky spolu rozhodovat. Děkuji. Tak děkuji za otázku. Tak já bych se nejprve poznamenal, že myslím si, že umělci tvoří umění z pretlaku alebo z nějakých zvrchovaných pohnutok. Myslím si, že je to práce jako každá jiná, s tím souvisí i další advokátní věc a ten boj proti nulové mzdě, že to souvisí se širšími společenskými problémami, kdy je právě takéto prostě kulturné činnosti nejsou adekvátně ohodnocované a jsou vytěsňované na kraj společnosti a z toho plyne to, že nějaká prekarizovaná vrstva lidí je nutěna mimo svou pracovnou dobu vytvárat něče tak, jako je umění. No. A skoro si myslím, že to sú, že zase umění je tak príliš široká oblast, že to ťažko zobecniť, čo by bola nejaká ideálna varianta toho, ako to sprístupniť, ale to asi obnáša čisto nejaké nejakú transformáciu inštitucionálneho podložia. Ako konkrétne, či sa k tomu? Ja tam vidím první věc, že určitě povolit to nekomerční sdílení je podle mě cesta správným směrem z hlediska z toho zpřístupnění. I to dost umožní, sníží to tlak. Kdybychom zlegalizovali nekomerční sdílení, tak by to hodně snížilo ten tlak na represi a ty negativní efekty, co ten copyright přináší do dalších oblastí. Za druhý, já to vnímám tak, že ta komunitární společnost je taková sympatická utopie, který by to mohlo dospět, ale současně je tam prostě ta druhá varianta toho korporátního fašismu, která je úplně stejně reálná, protože si říkám, že je mnohem reálnější, než nějaká prostě socialistická sdílecí utopie. A že prostě druhá varianta je, že opět ty distribuční kanály ovládnou korporace, ať už přes zákony, které se šněrují internetové providery, nebo prostě ty providery budou. Je dost možné, že si prostě firmy jako Google a Facebook koupí ty filmové studia, nějakým způsobem si zajistí zpoplatnění těch svých služeb, no, co už mají vlastně zajištěný, a pak si oni budou přímo u těch hollywoodských studií objednávat ty filmy, aby měli co krmit do těch svých sociálních sítí a zase vlastně se vrátí ta doba, kdy je tady nějaký obří monopol, který nám bude vlastně diktovat to, co má být jako kulturně přijatelný a co nemá. Takže si myslím, že tenhle scénář je strašně jako reálný a myslím si, že je dost nebezpečný, proto já se osobně stavím velmi silně proti umožňování vertikálních monopolů. To znamená, pro mě síťová neutralita je strašně důležitá, aby YouTube nemohl uzavřít díly s providerama, že teda YouTube pojede rychlejc. Vidím jako problematický, když prostě producent filmu vlastní distributora nebo naopak. A díky téhle synergii pak prostě dokážou válcovat konkurenci, co je v jednom z těch dvou segmentů lepší, ale nemá to distribuční nebo produkční krytí. A já teda vidím jako aktuální otázku dnešních dní, jak umožnit to, aby nenastala ta dystopická varianta. A když se nám tohle podaří, tak se můžeme bavit o té utopii. Možná ještě, já bych vlastně rád pokračoval v té otázce, teda jestli Karel a Kamil mohli zmínit jenom stručně svoji představu veřejné podpory toho, kterýho odvětví. Vlastně v případě, že otázka byla na Českou televizi, o tom se můžeme bavit, jako jak funguje ta instituce, jestli má dost peněz, jak ty peníze
s nimi hospodaří, ale vlastně mě jenom napadlo naprosto hloupě synchronně, jestli Český rozhlas podporuje jako živou hudbu. Vím, že dělají jako slyšet dramatickou hudbový tvorby, mají orchestr, něco takového, ale jestli je to vůbec přenositelné, tak jako filmaři diskutují o České televizi, jestli nemůžou muzikanti diskutovat o nějaký podobné instituci, která by částečně je podporovala. No, já jsem docela úzce spojený s Radiem Wave, který vlastně funguje v rámci Českého rozhlasu, financovaný veřejnoprávně. Takže oni dělají třeba jedno za měsíc koncerty, na který se neplatí vstupný, konají se v pěkných prostorách Českého rozhlasu v Karlíně, v jejich koncertním sále, což je možná jeden ten příklad toho, jak tyhle věci můžou fungovat. Zároveň samozřejmě to rádio jako je postavené jako na podporu alternativní hudby, řekněme, a podporuje českou alternativní hudbu recenzemi nebo tím, že hraje právě tyhle české věci, které fungují mimo ten systém těch velkých inhalacích společností. Takže to Radio Wave navíc má samozřejmě dlouhodobě takovou zvláštní pozici v kontextu toho Českého rozhlasu, že jednak existuje pod nějakým tlakem toho, a já ty tlaky tam znám docela dlouhodobě, sleduju, a než by byl přímo jim vystaven, ale skrz kolory, když tam pracují, tak jako vím o nich, že oni chtějí to Radio Wave trošku zdramatizovat, aby jakoby mělo víc posluchačů, tím to znamená, že by mělo vstoupit do nějaké alternativnější dramaturgie a vlastně jako opustit ten model toho, že podporuje tu nezávislou kulturu, nezávislou hudbu, která u nás funguje. Zároveň samozřejmě to Radio má jako linii a jakoby to, proč vzniklo a proč funguje. Ta jeho jakoby ta služba veřejnosti, která je definovaná jako je zákonem, i tím jako proč vzniklo, tak vlastně ji naplňuje podle mě velice dobře momentálně a dá se říct, že to funguje. Byť je to velice minoritní a můžeme se to diskutovat, jestli je to minoritní tím, že třeba nemá přístup na FMko, nebo ze kterého bylo jakoby vyštípán těmi různými machinacemi a tak dále. Takže ano, řekl bych, že zrovna Radio Wave, zároveň třeba i Radio Vltava, z další stanice Českého rozhlasu, má pořad Čelovna, který se také zabývá alternativní kulturou, domácí alternativní scénou, který je zároveň na tom vysílání, na tom terestriálu, takže tam to myslím funguje docela dobře. Pochopitelně, že vždycky jakoby tyhle veřejné instituce fungují na nějaký, jakoby, a teď nechci být jako nějak úplně jako ostrý, ale nějaký jako mafiózních systémech, aniž bych jako nějak konkrétně jako mířil, ale řekl bych, že zrovna ten věd jakoby v tom systému, ve kterým je momentálně, i jakoby to, jak je minoritní, tak vlastně splňuje tyhle věci. Určitě líbí český než Česká televize, kde jsou podle mě ty struktury jako naprosto vidět velice zřejmě a jednoznačně. A jako každý, kdo tu televizi si občas zapne, tak to tam vidí, jako, co vlastně, jak to tam funguje, ten systém. Kdyby bylo konkrétně. Jestli stručně, tam bude něco. No, k tomu, co Česká televize sdílí, tak myslím, že vlastně to, co opravdu vyrábějí sami, tak vidět můžeme. Není žádný problém. Můžeme to stahovat. To oni to naplňují, stahovat se to nemůže. To jako tam by ten posun být mohl bez problémů. Co se týče jejich vlastní produkce, filmovníka mají vlastní jako ty filmové centrum, že to vložně už jako zajímá jako aktivitu. A tam jako moje panuje jistá skepce v tom, že to vypadá, že ředitel televize vlastně si teďka hodlá dát ostruhy na tom, že podporuje nekomerční filmy, takzvaně, otázka, což je bez toho portfolia, že no, ty filmy se vyrábí v průběhu mnoho let. Ale každopádně i výměnou za to v podstatě se nějak potahují, že ho bude zpravodajství, takže je to jenom tak, že prostě on chce být teďka veden jako ten, kdo například podporuje, já nevím, to, čemu se říká autorský dokument, takže mají prostě český žurnál třeba, ale o to víc se utáhne zpravodajství. Takže to funguje i v týhletý jako nějaký zvláštní a zvláštní dialektika, možná ani ne. No. Zároveň jsou ještě úplně jiný zájmy, než jako jenom nějaká tohle vyberzpěkovat produkci jednoduše.
A takže to s tím... Jestli Česká televize jako plní, tak jako říkám, plní to s tím, že tam existují velmi neprůhledný, v podstatě nebezpečný zájmy na ovládání veřejného mínění a jako to médium skutečně svůj vůdce jako neplní, ten zničí, jako vůbec. A zabetonovává tím, jakým způsobem teďka produkuje český film, jako se zabetonovává to, že se to udržuje. To bylo jasný, já ho neobhajuju, já jsem ho vysvětloval. Já z toho jako nemám vůbec jako nějaký necítím se být v tom jako nějakým komplicem, že bych jako říkal, že to dělají dobře, oni to nedělají dobře vůbec. Jo. Prostě celou dobu, abych jenom se do ten princip, jako oni vlastně teďka je představa, že když se, jako heslem, když se budou vyrábět české pohádky, tak ty pohádky budou platit vám, umělcům, ty experimentální filmy. To je úplná blbost. Prostě takhle to nebude fungovat nikdy, nikdo nebude, a oni prostě dusej oboje. Takže je to zabetonovaný, jako velmi. No. Mám dotaz. Já bych chtěl poznat českým rozhlasu, že mě to osobně mrzí, že tam přibývá, jakoby, tam je dobrý archiv celkem, kterým se dá vyhledávat, ale přebývá tam děl, který jsou nějak časově omezený. Jako můžete to přehrát od tehdy do tehdy, což jakoby mám pak takové jako utkání někdy, jako mám pocit, že se jako mám udělat vlastní kopii někam na disk, abych to pak jako měl a nezmizlo to úplně a podobně. Pak bych měl otázku k Frenčíkovi. On tam měl v tom slajdu, nebo to je zmiňoval, že vlastně by měly být nějaká povinná registrace. Teď jsem měl z těch umělců nebo těch děl, tak to byla nějaká jako komise, co už je dílo, nebo nějak mi teď jako věc není jako jasný. Ale asi by to mělo tu výhodu, že teď třeba, když je na internetu nějaký dílo, tak já můžu přijít, má to nějakou třeba komerční licenci, jakoukoliv, já to jak tomu dílu nějak přijdu nějakým způsobem, a když tam můžu uvíct nějakou prostě nesmyslnou licenci svůj vlastní a není nějaká kontrola, jakoby, kdo ten autor skutečně je, jakoby. Není nějaká databáze, není nějak prostě ověřitelný, který autor co udělal a prostě můžu s to vymyslet jakoukoliv licenci. Pokud tam to nějak není známý a není to jakoby jasný. Pak mám třeba otázku, co je to komerční použití. Je třeba u těch licencí Creative Commons, tak mě není jasný, jakoby ta hranice, jestli to už je komerční, není komerční. Příklad, dám nějaký dílo pod Creative Commons, který se nesmí použít pro komerční účely na stránky, kde je třeba vedle nějaký banner nebo nějaká prostě reklama, nebo prostě takový jako nějaký nuance, kde je ta hranice mezi komerčním a nekomerčním. A tedy mi to může jsem. No tak, je registraci, to je na švédských pirátů, i tady to vlastně prosazuje v Europarlamentu. Jsou vlastně dvě varianty, jak to zavíst. Rozhodně by to byla registrace děl, rozhodně nechcem registrovat žádný autory, ale že kdyby chtěl někdo na dílo vyžadovat teda copyright, tak by ho měl uvíct v nějakém registru. Za prvý, aby se dala specifikovat licence, a za druhý, aby byl dohledatelný ten autor. A druhá varianta jako měkčí je udělat to tak, že by byl automatický, a povinnost registrace by byla po 5 letech, kdyby chtěli i nadále ho vymáhat ten copyright, zvlášť ten komerční, a ideálně, že by to bylo postupně nějak zpoplatněné, že by třeba byla horní hranice těch 20 let a že by se za každých dalších 5 let platil nějaký poplatek, čímž by přirozeně prostě vznikala ta databáze volných děl. Hlavně by to mělo řešit teda problém s osiřelými dílama a vůbec s tím, jak naložit s tím obrovským množstvím obsahu, které je na internetu, nikdo se k němu nehlásí, ale je tam obrovský právní vákuum, že ve chvíli, kdy vy použijete v díle, který bude shodou okolností strašně sdílený, tak jste prostě pak právně žalovatelný na obrovské částky, protože jste prostě porušili něčí copyright, u kterém jste nevěděli, že ten teďka se vyloupne nějaký dědic někoho a zjistíte, že to nebylo dost dlouho a máte na krku žalobu prostě o 100 tisíce. Takže by to třeba bylo u těch děl, když si nějaký výhledný lidi upravují. Nějaký děl se zdaní a pak je třeba pět lety, dejme tomu, ale nějaká věc, to se mění prostě každý den 100krát, tak to by teda ta báze nějak asi byla nějak moc nechopná, nebo?
tomu nějak nerozumím, tak by to bylo v praxi. No tak, tak v praxi hlavní cíl této databáze je, aby skutečně se copyright vztahoval jenom na díla, kde autor má přímo ambici z toho díla vydělávat a chce po státu, aby on ten jeho monopol vymáhal. A podle mě, když teda ten autor chce po státu tuhle službu, tak by měl udělat teda nějakou protislužbu v tom, že značně zjednoduší obyvatelům, aby si mohli zjistit, jestli to dílo je nebo není teda je nebo není licencované. A můžu poprosit ten druhý dotaz zněl. Jo, komerční, nekomerční použití, to je samozřejmě jako problematická věc, ale je tolik případů, kde je to zcela jednoznačný, že jenom to, že by se to uvolnilo a pak by se ty sporné případy nechaly na soudech, by byl obrovský posun proti současnosti. Prostě jak když někdo sdílí přes torrent Foresta Gumpa, tak je jasně prostě v nekomerčním užití a je to jako, není co řešit, nebo když pošle někomu mailem vlastničku. A jenom to, že by se nastavila ta hranice takhle, by podle mě vedlo k masivnímu ústupu třeba zavádění sledování internetu. Takže prosím, jestli je ten dotaz na autorskou právní oblast tak velmi stručný, tak říká se, možná toho, co bylo řečeno, jenom jako doplnění, jednak samozřejmě vedle těchto návrhů k tomu bych měl poznámku, že pokud vím, tak v USA kdysi dávno se minimálně literární díla se registrovala, někdy v, nevím, 19. století, nebo tak nějak. Jinak, čili to dílo muselo být opravdu posláno na ten úřad, jako fyzicky, nebo tak nějak. Jinak, pokud jde o díla teda volná díla, tak existuje určitě velká debata teďka vůči ve světové organizaci duševního vlastnictví, kde existuje tlak, aby jednak světová organizace spravovala databáze těch volných děl. To samozřejmě klade obrovské nároky finanční a další personální a prostě členské státy se o tom jako dost dohadují a tak dále. Jo? Je v tom ten problém i tento. Takže není jasné, co někdy volné dílo je, co není volné dílo, to je jeden problém. A tlak a návrh udělat databázi globální, světovou spravovanou z Ženevy, z Vajdu. Druhý návrh je, což je další problém, vlastně nelze dohledat toho správce těch autorských práv, to znamená toho autora nebo toho, kdo má licenci k tomu dílu. Čili vy dohledáte dílo, chcete ho užít, ale vlastně nemáte s kým se domluvit na těch licenčních podmínkách. Zase je tu návrh, aby byla zase databáze těch správců, kdo vlastně má ty autorská práva k tomu danému dílu. Tak tolik asi jako na doplnění tohohle problému. A ještě problém s obrázky. Dneska problém internetu je, jak vy říkáte, že ten problém je samozřejmě vyvolán technologickou revoluci a digitalizaci, digitální revoluci. A dnes já vidím jako z právního hlediska problém, že to břemeno se přeneslo významně na ty uživatele, no, na ty konzumenty, spotřebitele. Čili dnes internet volně nabízí miliony obrázků, což jsou autorský díla, fotky nebo i grafiky. A vy je někde použijete, je velice snadné si je jako vytáhnout, někdo je tam dál. Často sám autor je tam. A přesto je to pořád autorské dílo, které má být chráněno a máte mít souhlas k užití. Vy ho někde použijete, klasické grafické studio, nějaký grafik ho vytáhne. A dneska jsou agentury a speciální softwary, které rekognoskují zejména internetový obsah. A když ten obrázek najdou, tak vás obešlou,
s výzvou, abyste zaplatil, nějak vás zažalují a vlastně chtějí po vás, abyste ten obrázek stáhli. Tahle ta situace je poněkud tedy nešťastná. Je to, ty díla si tam volně šíří, často tam dávají autoři a dotýkáme se tu problému zneužívání vlastně i jako oblasti autorských práv. To je možná ta věc toho, že vlastně ty, že naším standardem i v oblasti toho prostředí internetu je pořád, a tím defaultem takzvaně, je pořád ten striktní rigidní copyright a ty možnosti vlastně vynutit si něco, čemu se říká copyright nebo nějakou jinou formu licencování, jsou za ty vlastně člověk teprve musí bojovat. Já nevím, jestli jsou ještě otázky, my jsme říkali, že budeme okolo té sedmé končit a ti z vás, kteří se stále chtějí účastnit toho setkání na Nového Lávce, měli přijezdit tam přijít třeba jenom o 15 minut později. Nejsou-li otázky, tak já tímto poděkuju hostům, poděkuju organizátorům konference za pozvání, i vám za dotazy a pozornost. A budu se těšit, vlastně vtipně by znělo, kdybych řekl na internetu, ale budu se těšit zase třeba spíš takhle někdy v reálném světě. A za sebe dodám, ještě pokud někdo nemá, nechce mít ještě poslední slovo rád, poskytnu potom snem, že oblíbená citace Lorenza Lessinga, spoluautora té licence Creative Commons, je, že opakem svobody je kultura povolení. A my se tady pořád bohužel bavíme v intencích toho, co si navzájem povolíme a co budeme smět. A ta jako maximální svoboda je možná v tom ne, že vše je povoleno, ale že povolení nejsou třeba. A jestli chce někdo něco dát, bezpolitická věnoce vzájemně. Já tohle musím z manifestu tři zásady kyberpunku a ta nejdůležitější zásada žádat o odpuštění je mnohem snadnější, než žádat o povolení. Tak děkuji.